Kolik metrů máš? Já? Mm-hmm. Tak v pěti. Daj níže. Níže? Aj, aj. Posvěť, posvěť. Kde ty? Lahko, tak. Hej. Hej. A pustil, tak to pustil. Oj, smel ťahaj. To je škoda. Tak ty jo, tři záběry a všechno v prdeli. Jo. Je tam ťaflej nebo co? Jo, je, no jo, ten je sedřený, podívej. No, no. Já přivezu vodku asi. Silvinko. Ruma. No, no. No dobré, no jdeš nazpět. Fešák. Tam ho máš, vidíš ho? Pozri, jak sa dvíha pomaly. Vidíš to, jak sa tak svet? Vidím, on tam následná. Tak, je pěkný. Tak, Katíku. Ty nemáš tak dlouhý metr, no asi 210 cm.
Tu môžeš nechať tam čiarku, roba posunie. Daj, nechaj tam palec. Tam polož palec na dvojku. Dobre, je všetko dobré, zhruba 210, no. Silvinka zdolala. Že máme ve vodě. No, tady je ten největší. Silvinko, ukáž se nám. Silvinka dostala toho největšího, abyste si nemysleli, že a ty nám, ale slízne smetánku, jo, tady jde toho menšího. Jdeme naspět. Pojď, kuše, nech se ti preklzím. Tak, on pojď už. Adios.